Vypadá to, že se to podařilo. Nevím ani, jak dlouho už to hoří. Radši jsem vrtal díl. Nikdy nepořádně neodhadnu dobu, kdy přestat vrtat. Že jsme ve skýni, tak já zkusím tady vzít nějaký listí, který tady je nafoukaný. Ale nevím, jestli se mi to podaří rozfoukat, protože to listí je trošku vlhký. Nicméně jak mrzne, tak mráz vysušuje, je asi 5 pod 0. Není to kdo ví co, ale přece jenom něco mrzne. Tak. Tak plamínek bychom měli. Ale nepřišel jsem sem rozdělávat oheň. Naše hra pokračuje dál.